No a běžte. Tam nechoď, tam uklouzneš. Ty jo, fakt? Jo, to ti prostě... Já už jsem Chytni tam toho. To je studené, nebo já jsem To nedám. Ach, to se nejde udržet, fakt to jsme skočili. Pojďme, fandím ti. Šipku. Tam pak skočím najednou, vole, já se si nebudu srát. Pojď. Ani. Pojď vedle mě. Už jsem daleko. Zatím to jde. Překonávám rekordy. Je studené jak nějakého hovno. Je dobře. Běž pryč. Bacha, ať neuklouzneš a nebuchneš se dozadu. Já jdu víc, do středu víc. Já jsem Filip, kam je tam nějaký drop? Voda na stromě. Já vím, že na stromě. A tam je Pačes, kam jsi dal? No běžte, hoši. Hej, Pačes, kam jsi dal? Bagej, tam bude. Jo, mi ztratil tu druhou, ne? Tam je někde. Dále, bajky na ní. Bajky. Se bojím. Hodil na to tvoji. Už jdete? Já jdu za něma. To už je celkem dlouhé video, jako. Je studené. Pojďte za mnou ukolení. Je to studené? Hej, to je studené, jak to je. Hej, pojďte vsadit o něco a když třeba prohraju, tak to proběhneš úplně tam. A prostě... Nebudeš? Dáme ho. To je blázen. A tak když je to zloží, tak to už nemůžeš nic dělat, když to zahodí. Jo, ale to už si pak nějaký hluboký. My tam tu dojít jako tak statečný. Pojď mnou. Já půjdu s tebou kotví. Jo, pojď, stolíka, ten to stojí na břehu. Já to točím. Co tam je? Dívej, Marko, nechoď tu, Já spadnu. Jejda, pusť ho, chudačka. Ale jo, ale... Je tam, vole. To jde tak skopce, vole. To je nebezpečné, vole. Já se tam trošku. Tanka, to už sletí. Nohy už mám v té pláci. Tej koko, Tak počkej, už to neslamat. tej, na regeneraci. Tady se nejde víc, vole.